KDU ČSL preference od květnového šetření mírně klesly. Takto by výsledky vypadaly, kdyby měli voliči k dispozici tři hlasy. Podpora lidovců jedním hlasem je na hranici uzavírací klauzule, tedy 5%. 4% by lidovci dostali druhým hlasem a další 3% třetím. Nicméně lidovci nejsou vnímáni příliš negativně a dostali by od voličů jen 2% mínusových hlasů. Při započtení plusových i mínusových hlasů by se tak podpora Lidovců pohybovala kolem 10 A jak se na Lidovce dívají voliči ostatních stran? Svůj druhý či třetí hlas by Lidovcům udělili nejčastěji voliči strany Zelených, na druhém místě voliči ČSSD a poté voliči starostů a nezávislých. Největší odpor k Lidovcům pak mají voliči SPD, ODS a komunistů. I z těchto stran uděluje lidovcům svůj minusový hlas jen malé procento voličů. Pro voliče KDU ČSL jsou naopak další volbou starostové, poté ANO a strana zelených. Minusové hlasy by voliči lidovců udělili především KSČM, ANU a Pirátům. Je zajímavé, že pro voliče lidovců je ANO často jak další variantou, tak nepřijatelnou možností. Zaujala vás metoda více hlasů? Na našem Facebooku, YouTube a webovkách najdete videa ostatních stran, celkové srovnání a mnoho dalšího. Na volebním systému záleží. Bavte se o tom s námi.